Dobrý den, vážení diváci, léto už se blíží, takže se v Praze konečně rozjíždějí tramvajové výluky. Kromě toho se jako každý měsíc dějí drobné změny ve spojích nebo menší úpravy linkového vedení. Takže se připravte, Express začíná. V polovině května proběhla dvoutýdenní tramvajová výluka na Mánesově mostě. Ač to může znít neuvěřitelně, tentokrát se nedotkla žádné jiné linky než té, co po mostě jezdí, tedy 18. Ta byla jednoduše odkloněná přes Čechův most a zastavovala navíc u právnické fakulty. V rámci této výluky proběhla repanelizace nájezdu na most a oprava křižovatek na Staroměstské a na Dolním Klárově. A na konci měsíce byla zahájena největší tramvajová výluka roku 2016, a to na Spořilov. Zdejší trať už byla velmi zanedbaná a tak je dobře, že se konečně přistoupilo k rekonstrukci. Protože to však znamená uzavírání celých ulic, musela se rozdělit na několik etap. Aktuálně probíhá první, kde se opravuje trať v ulici u Plynárny a linka 11 je ukončená na dočasné zastávce Michelská. 6 jezdí na Kubánské náměstí, 4 je ukončená na Čechově náměstí a kvůli kratšímu intervalu linky 11 nejezdí 13 vůbec. Protože je však ulice neprůjezdná i pro autobusy, musely být linky 150 a 196 odkloněny na Kloboučnickou, kde jsou v pracovních dnech ukončeny a o víkendech obě končí dokonce už na Kačerově. Linka 188 je odkloněná přes Vršovice. Po ukončení této etapy výluky by se měl uzavřený úsek rozšířit až k zastávce Pod Jezerkou a v dalších etapách až k náměstí Bratří Synků. Rekonstruovat by se měla celá ulice Nuselská a u Plynárny a k plnému obnovení provozu by mělo dojít pravděpodobně až v dubnu příštího roku. Dále dochází k výstavbě protihlukové zdi u vozovny Kobylisy. Kvůli tomu nebude možné používat objízdnou kolej, a tak budou do vozovny zařazeny vozy KT-8 z Hloubětína a ostatní vozy se budou otáčet průjezdem smyčkou, kterou běžně využívá linka 17. Plánovaná rekonstrukce haly vozovny Hloubětín zatím na pořadu dne není. Projednávání nových tramvajových linek od září se zatím nikam neposunulo. Nicméně do té doby nás čeká ještě několik drobných změn. V průběhu června by měla začít jezdit nová minibusová linka 243 do Dolních Černošic a na Kazín, navazující na linku 241 v Lipencích. Také se počítá s rozšířením integrace v oblasti Mělníka a Karlov nad Vltavou a dále v okolí Milovic a Benátek nad Izarou. Podrobnější informace o jednotlivých linkách uvedeme v příštím díle. Konečně došlo ke zkušebnímu zavedení možnosti přepravy jízdních kol na autobusových linkách. Na lince 147 ve vybraných spojích je nově nasazen autobus s nosičem jízdních kol na zadní straně. Nástup a výstup je zde umožněn jenom ve vybraných zastávkách. Zatím je to zkušební provoz, vyhodnocení proběhne po skončení letošní sezóny v říjnu. Dále také byla rozšířena nízkopodlažnost na všechny spoje linky 375 do Staré Boleslavy. 138 bohužel nemohla být posílena kvůli pozemkovým sporům v oblasti zábehlické školy, kde se měly původně plánované vložené spoje otáčet. Na železniční lince S54 do Středokluk dochází k lepšímu rozpoložení spojů během dne a linka 406 do Karaného bude nově jezdit i ve večerním období. Rychlíková 349 z Ládví do Mělníka bude nově vedena ulicemi Liberecká a Cínovecká a v Satalicích vznikla nová zastávka Sovákova. A v příštím měsíci se plánuje další regionální den pražské integrované dopravy, tentokrát v Mníšku pod Brdy, kde se bude slavit 20 let od zapojení do tohoto systému. Jako vždy budou z Prahy zavedeny zvláštní bezplatné linky zajišťované historickými autobusy a několika linkami v okolí místa konání. Také bude jezdit historický vlak z Prahy přes Mníšek do Dobříše a nebude chybět ani historický cyklobus, který bude posilovat pravidelné cyklobusové spoje. ROPID zde připravuje i vydání publikace o dopravě na Mníšecku. Doufejme tedy, že se vše vydaří. Organizace ROPID představila svůj nový web. Obsahuje zcela novou grafiku a je v něm více skryto to, co není příliš vyhledáváno, a naopak více zvýrazněno to důležité. Zatím se však jedná o zkušební provoz, tak doufejme, že se podaří jej doladit tak, aby byl přehlednější a fungoval dobře i v mobilních telefonech. Se zrušením stávajícího webu se počítá zhruba za měsíc a ten nový lze najít na adrese nový.ropid.cz. Modernizace trati v úseku Praha-Běchovice až Úvaly byla dokončena a vlaky zde jezdí rychlostí 160 km za hodinu. A hned první den po tomto zvýšení rychlosti došlo na místě ke srážce vlaku s chodcem. Snad to tedy nebude znamenat vrácení tohoto kroku zpět a podobná situace se opakovat nebude. Děkujeme vám za sledování tohoto Expressu, jakékoliv poznámky, připomínky a podobně pište do komentářů, sdílejte nás a sledujte další díl opět za měsíc. Ahoj!